Říjen 2002. Stovky mladých turistů se baví v letovisku tropického ostrova. V tom masivní exploze rozerve přeplněný noční klub. Výbuch si vyžádal 202 lidské životy. Je to nejhorší teroristický čin od 11. září. Pomocí špičkové počítačové simulace teď odhalíme, co se vlastně při bombovém atentátu na Bali stalo. Nehody se nestávají jen tak. Jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Televize Nova uvádí Vteřiny před katastrofou. Bombový atentát na Bali. Jihovýchodní Asie, Indonésie. Ostrov Bali. Tropický vánek přivál na Bali rekreanty z celého světa. Srdečné balijské přijetí je pověstné. Pro Australany je to nejčastější cíl dovolených, kam se dostanou ze západního pobřeží přes Indický oceán za 3 hodiny. října 2002. V tomhle tropickém ráji svítá další perfektní den. Říjen patří na Bali k nejrušnějším měsícům a většina turistů míří do největšího letoviska na pláži Kuta. Z Perthu v Austrálii přijíždějí 3 generace rodiny Kempových. 31letá Tracy Bohlová šetřila na tuhle dovolenou celý rok a je ráda, že s ní jela její mladší sestra Melinda. Tracyna dcera 5letá Briana překypuje nadšením. Poprvé je v zahraničí. A děda s babičkou Kempovi budou blízko, v sousedním apartmánu. Tuhle neobyčejnou dovolenou si rodina zaslouží. Tracyn manžel Peter, policista, byl před 3 lety zabit při výkonu služby. Tragédie nechala v Tracy jistou úzkost. Bála se odjet z domova. Pořád jsem měla někde v paměti zasunuté, že člověk musí být opatrný při všem, co dělá, kamkoliv jde a hlavně, když jede do cizí země. Vlastně nevíte, co se tam stane. V Indonésii je největší muslimská populace na světě. Ale na ostrově Bali mají nad muslimy početní převahu Hindové, v poměru téměř 20:1. Obě dvě náboženství tu po staletí žila v harmonii. Abdul Aziz alias Samundra provádí svou rituální očistu před prvním svoláváním k modlitbě. Je zbožný muslim, ale jeho motivy mají daleko k nenásilnému učení islámské víry. Je to indonéský terorista. Vyrostl tady, na Bali, a velí skupině fanatiků rozhodnutých způsobit smrt a zkázu. 12 hodin, poledne. V Perthu v Austrálii. 20 mladíků z místního fotbalového týmu vyráží na Bali. Tohle je video z jejich výletu. 25letý Ben Klahesi a jeho spoluhráči se těší na 2 týdny slunce, moře a společenského života. Stovka různých choutek, v podstatě všichni nadržení vyrazit. Když Ben a jeho přátelé dorazili na balijské mezinárodní letiště, 11 kilometrů odsud v pronajatém domě svolává hlava teroristů Samudra strategickou poradu. 5 přítomných mužů je součástí islámské teroristické sítě rozšířené po jihovýchodní Asii. Nazývá se Jamaa Islamia. Stovky jejich členů vycvičila Al-Kaida. V roce 2007 Al-Kaida přesunula několik svých výcvikových táborů z Afghánistánu do utajených míst po celé Indonésii. Jejich teroristická akademie vyškolila novou generaci indonéských posil. Jsou spojení se sérií útoků a bombových atentátů v oblasti, při nichž zabili 10 lidí. Je sobota 7:30 večer. Sestry Tracy a Melinda se těší na večerní zábavu. Jejich rodiče slíbili, že Brianu pohlídají.
Když Tracy zemřel manžel, Melinda se k ní i hned přestěhovala, aby jí s holčičkou pomohla. Sestry jsou nerozlučné. Staly se z nás nejlepší kamarádky, což bylo úžasné. Byla pro mě v podstatě někým, na koho jsem téměř každý den spoléhala. Tracy se bojí od Briany odejít. Předešlý večer jí pětileté dítě dalo tíživou otázku. Řekla, mami, jsou na Bali nějaké bomby? A já řekla, ne, miláčku, samozřejmě, že nejsou. Myslím, že se mě ptala, protože viděla ve zprávách ty opakované záběry z 11. září. Zatímco malá Briana spí, Samudrovi teroristi připravují své smrtící zbraně. Dnes večer zahájí proti západním turistům na Bali globální džihád Al-Kaidy. Plánují symbolický výbuch u konzulátu Spojených států severovýchodně od pláží Kuta. Ale hlavními cíly jejich bombových atentátů jsou dva populární noční kluby. Paddyho Bar a klub Sari na Legion Street. Do bílé dodávky Mitsubishi nakládají tunu výbušně. 21.30. Když slunce zapadá, pláže Kuta ozáří neony. Klubová čtvrť ožívá. V centru dění je nejrušnější místo letoviska Legion Street. Tam míří sestry Melinda a Tracy na svůj noční dívčí flám. A je také cílem teroristů. Tři z nich jedou s dodávkou naloženou výbušninami na jih k plážím Kuta. Melinda a Tracy dorazili do jednoho z nejpopulárnějších barů na Legion Street, do klubu Sari. Už se tu tančí. Uvnitř je nacpáno téměř 350 mladých mužů a žen, většinou Australanů. 22 hodin 52 minut. Teroristé opouštějí severní předměstí a výjíždějí do letoviska Kuta. Musí jet pomalu, dodávka je zatížena smrtícím nákladem. Australští fotbalisté vyrážejí do klubu Sari. 25-letý Ben Klahesi se chystá poprvé okusit noční život na Bali. Mladíci se usadí v baru a začnou pít. 23 hodin 1 minuta. Bílá dodávka teroristů přijíždí do Legion Street. Každý ze tří mužů má určený úkol. Jeden z nich nasedne na motorku. Jeho posláním je odpálit bombu u konzulátu Spojených států. Tracy a Melinda se v klubu Sari báječně baví. Ale Tracy se chce brzy vrátit ke své dceři Brianě. Pořád jsem říkala, že už vážně musíme jít, protože jsem slíbila, že tam nebudeme moc dlouho. Dodávka naložená výbušninami teď zastavuje přímo před klubem Sari. Druhý terorista vystoupí a vydá se ke svému cíli, k Paddyho baru. Prochází davem západních turistů. Naproti přes ulici v klubu Sari přemlouvá Melinda Tracy, aby zůstali ještě na jednu písničku. Venku vzniká v jednosměrné ulici za dodávkou dopravní zácpa. Ale řidič se nechystá odjet. Pak se náhle rozlehne Legion Street strašlivý výbuch. V klubu Sari není nikdo zraněn. Někteří si dokonce myslí, že ten rámus je nějaká oslava. Jen jsem si řekl, že je to nějaký ohňostroj. Jak jsme všichni spokojeni, víte, člověka nikdy nenapadne, že by se mohlo stát něco zlého. Ale sestry Tracy a Melinda jsou ve venkovní části klubu. Vidí, jak z Paddyho baru naproti přes ulici stoupá sloup dýmu. Desítky lidí se valí z klubu na Legion Street, aby se podívali, co se děje. A tak se dostávají blíž k dodávce plné výbušnin, která stále ještě stojí v ulici.
Lidé, kteří se bavili v klubu Sari v balijském letovisku Kuta, slyšeli venku mohutný výbuch. Mnozí vyběhli ven na Legion Street podívat se, co se stalo. Tím se dostali na pár metrů od bílé dodávky Mitsubishi plné výbušnin. 15 vteřin po prvním výbuchu. Se ulicí rozlehne druhá obrovská exploze. Zabije okamžitě desítky lidí před klubem Sari i uvnitř klubu. Ve vteřině uvězní stovky lidí v rozběsněném pekle. Plameny pohltí také oběti uvězněné ve vozech, které zastavila dopravní zácpa. Domácí video zachycuje zmatek, který vznikl, když se zoufalí kolem stojící dali na útěk. Vybuchující palivové nádrže paniku zvyšují. V klubu se atmosféra večírku změnila ve scénu masakru a devastace. Ti, kdo přežili, zoufale hledají cestu z plamenů a dusivého dýmu. Jedna 30letá ovdovělá matka Tracy Ballová je zavalená hromadou suti. Cítí, jak přes ní chodí lidé, kteří utíkají z toho pekla. Tracy se zoufale vyhrabe z trosek, ale po její mladší sestře Melindě není ani stopy. Nebylo ji nikde vidět a byl tam jen oheň a ze všech stran křik. A já v tu chvíli křičela, musím tě najít, nemůžu tě najít. V krku jí pálilo, ale Tracy začala horečně schánět Melindu. Fotbalista Ben Klahe si zjistil, že se nemůže hnout. Těžké dřevěné trámy a suť ho přitlačili k zemi. Na doškové střeše nad ním řádil oheň. Myslel, že se to na něj zřítí. Ben se vytáhl ze sutin. Uprostřed toho masakru začal pátrat po svých spoluhráčích. První, co mi proběhlo hlavou, bylo, musíš najít kluky. Rozhlížel jsem se, snažil se najít známky života. Ben je nemůže najít, ale místo, aby se pokusil uniknout z plamenů, začne pomáhat ostatním. Venku to vypadá jako válečná zóna. Prudký oheň se šíří po Legion Street, v plamenech jsou domy v oblasti v délce 120 metrů. Popálení a zmrzačení lidé, kteří přežili, se potácejí ven ze zničených domů. Mnoho místních lidí přiběhlo na pomoc. Jedním z prvních byl na místě náčelník dopravy v Kutě, Agus Bambeng. Sajaliat puluhan korban keluar dan berlari. Viděl jsem z klubu vycházet a vybíhat desítky obětí, pryč od stravujícího ohně. Někteří křičeli, to pálí, prosím, pomozte nám dostat se rychle do nemocnice. Bambeng organizuje záchranné práce na pomoc obětem. Mezi těmi, které výbuch zabil nebo zranil, jsou desítky jeho balijských spoluobčanů. Nebyli tam jen zahraniční turisté, ale taky místní lidé z Denpasaru, kteří jezdili do Kuty na víkend. Dále tam byla spousta řidičů, kteří čekali na své zákazníky, aby je odvezli zpátky do hotelu. Taky tam bylo hodně malých obytných přívěsů. Fotbalista Ben Klahe si v klubu Sari taky pomáhá raněným. Odvádí dva, co přežili, do jediné části hořícího klubu, která snad není v plamenech. Ale zjistí, že cestu jim přehradila 4,5 metru vysoká zeď. S
sebere všechnu sílu a začne házet lidi do bezpečí. Je úžasné, co lidské tělo dokáže, když je třeba. Zatímco ti, co přežili, míří do jediné části klubu, která není v plamenech, 31letá ovdovělá matka Tracy stále zoufale hledá svou ztracenou sestru Melindu. Cítila jsem, jak mě pálí kůže, protože všude bylo strašlivé horko. Všude jsem se podívala a nadzvedla to, víte, abych viděla pod to. Nebyla to ona. Když se oheň z hořící střechy začal šířit dolů, vzpomněla si Tracy na svou 5letou dceru Brianu a uvědomila si, že musí učinit strašlivé rozhodnutí. Má dál hledat svou sestru a nejlepší kamarádku Melindu nebo utéct, dokud to ještě jde. Co když půjdu ven a ona bude čekat, až ji najdu a uhoří? Jak mám říct mámě a tátovi, že jsem ji tu nechala? Ale pak mě napadlo, co řeknou máma s tátou Brianě, když se nevrátím. Výbuchy rozervaly přeplněné bary a kluby na Legian Street, kdysi pokojné oblasti Bali na pláži Kuta. Stovky lidí prchají z pobořených a hořících domů. Vozidla záchranné služby se v tom zmatku prodírají k oblasti neštěstí. Ale v hořícím klubu Sary 31letá ovdovělá matka Tracy Ballová dál hledá svou ztracenou sestru Melindu. Ztrácí naději a dusivý kouř ji stále víc stěžuje dýchání. Když to zůstane, zemře. Její 5letá dcera zůstane bez matky. Tracy se rozhodne. Vydá se k jižní straně klubu. Výbuch tam zeď narušil, ale pořád ještě je 2 metry vysoká. Rychlá úvaha a najde trám, který použije jako provizorní žebřík a vyleze na 2 metry vysokou zeď. Unikne plamenům, které právě zachvacují prostor za ní. Tracy dojde až k obrubníku před klubem. Všude kolem ní se v tom zmatku záchranáři snaží pomáhat lidem. Pak se zčista jasna z té zkázy v Legian Street vynoří Tracyn otec. V apartmánu slyšel výbuch a běžel do klubu hledat své dcery. Právě v tom okamžiku přišel táta. Našel mě a řekl, Tracy, pro boha, kde je Melinda? Nečekaný příchod otce dává Tracy novou naději. On snad Melindu najde. Ale hodně lidí je stále ještě v hořícím klubu Sary. Jedním z nich je fotbalista Ben Klahesi. Odtahal nepočítaně lidí k severní stěně, k čekající pomoci a bezpečí. Ben neví, jestli se z toho dostali všichni jeho spoluhráči. Ale horko už je nesnesitelné, musí jít. Jenže tu nezbyl nikdo, kdo by mu pomohl. Musí se přes víc než 4,5 metru vysokou zeď dostat sám. Oheň se blížil tak rychle, že kdybyste to nestihli, bylo by po vás. Je to Benova jediná naděje. Sebere všechnu sílu a skočí. Nějak se dostane nahoru a vyškrábe se přes zeď. Jedna 30letá ovdovělá matka Tracy čeká, až se její otec vrátí se zprávou o sestře Melindě. Po 5 minutách se táta vrací, ale má špatnou zprávu. Nebyla jsem připravená na to, že se vrátí bez ní. Čekala jsem, že přijde, víte, bude ji držet za ruku a řekne, tady je Tracy, vidíš? Všechno je v pořádku. Jedna hodina ráno.
téměř 2 hodiny po výbuchu. Katastrofa plně zaměstnala záchranné služby. Přes 300 zraněných se musí dostat do místních nemocnic a na kliniky, jak to jen jde. V autech, dodávkách, dokonce i na motorkách. Tracy končí v malé místní nemocnici. Má popáleniny 3. stupně, většinou na zádech. Žije, ale naléhavě potřebuje operaci. Přestože Ben Clahessy zůstal v hořícím klubu a pomáhal lidem, unikli jen s menšími popáleninami. Stovky lidí se pohřešují. Mezi nimi i Tracy na 25letá sestra Melinda. Její rozrušený otec Ron Kemp prohledal každou kliniku a nemocnici v Kutě. Už ale ztrácí naději. Kolem 3 hodiny ráno přijíždějí sanitky s posledními, co přežili. Ale on stále nemá žádné zprávy o své dceři Melindě. U většiny lidí ze seznamu pohřešovaných už se potvrdilo, že jsou mrtví. Hledání ho přivádí do malé soukromé nemocnice. Tam Melindu nachází. Žije. Výbuch jí vyhodil ven a sama nemá tušení, jak z klubu unikla. Jako zázrakem má jen menší zranění. 5 hodin ráno. Když Tracy odvážejí z operačního sálu, jsou sestry konečně zase spolu. Podívala se na mě a vytryskly jí slzy, asi jako, pro boha, ty jsi v pořádku. Víte, neřekla to slovy, jen pohledem. I teď mě to rozpláče, protože až teď jsem si mohla oddechnout a říct si, že všechno bude v pořádku. Příští den chce Tracy na 5letá dcera Briana navštívit svou matku a tetu v nemocnici. Byla tak statečná a víte, plakala, ale přitom řekla: mami, mám tě ráda a i když jsi popálená, já si stejně myslím, že jsi krásná. A to bylo to první, co mi řekla. V dalších 3 dnech vytahují indonéští záchranáři ze sutin mrtvá těla. Konečný počet mrtvých je 202. Oběti pocházely z 22 různých zemí, ale nejhůře ze všech je zasažena Austrálie. Má 88 mrtvých. 3 dny poté se vrací Ben Clahessy a ti, kdo z jejich týmu přežili, do Perthu v Austrálii. Z 20 mladých mužů, kteří odletěli, jede domů jen 13 živých. Ostatky dalších 7 se vrátí jejich rodinám. Zpráva o katastrofě šokovala svět. K bombovému atentátu došlo dnes večer v Indonésii. Nejméně 50 lidí bylo dnes večer zabito, mnozí z nich byli turisté. Největší počet cizinců zabitých nebo zraněných při útocích na Bali byli Australani. Od 11. září uběhlo jen 13 měsíců. Mnoho lidí má podezření, že je to práce Al-Kaidy. Ale proč je terčem pokojný ostrov Bali? Vyšetřovatelé musí prosit trosky, aby odhalili, kdo jsou vrazi, kteří do tohoto ráje na zemi vnesli peklo. Když teď vrátíme události toho osudného dne a důkladně se seznámíme s vyšetřováním, můžeme odhalit, co se skutečně toho večera na Bali stalo. Počítačová simulace nás vezme tam, kam nemůže žádná kamera. Do centra oblasti katastrofy. Nový den odhalil rozsah devastace. Poškozená oblast zabírá přes 28 hektarů. Indonéská národní policie jmenuje vrchním vyšetřovatelem generála E. Maith Pastiku.
Ale Pastika ví, že nemá ani dost lidí, ani forenzní praxi, aby vyšetřoval katastrofu takového rozsahu. Chápeme a uvědomujeme si, že naše technika je velmi zastaralá. Pastika se obrátil s žádostí o pomoc na australskou federální policii AFP v Canberře. Ta navrhla jako společného vyšetřovatele veterána AFP Grahama Ashtona. Za 24 hodin míří Ashton a jeho tým 140 expertů na Bali. S týmem odletěl starší forenzní chemik David Royce. Na palubě letadla je také několik lidí, kteří zoufale touží po zprávách o svých milovaných. Víte, člověk je plný očekávání, je nervózní, je rozrušený a je s týmem a chce se vrhnout do práce. A najednou si uvědomí, že vepředu v letadle jsou dva nebo tři další lidé a že to jsou vlastně příbuzní, kteří tam jedou hledat své děti. Byl to velmi silný emocionální zážitek. Promiňte. Když se indonéský a australský tým vrhl do práce, neměli žádné stopy k tomu, kdo způsobil výbuchy. Ale detektivové, kteří se usídlili na ústředí balijské policie, brzy najdou první stopu. Zprávu z konzulátu Spojených států 11 kilometrů severovýchodně od Legian Street. Konzul tvrdí, že ani ne minutu po výbuchu v Legian Street slyšel bouchat výbušné žabky. Ale to, co forenzní tým našel před budovou konzulátu, říká něco horšího. Rozbitý kus obrubníku a zbytky mobilního telefonu. Obojí je pozitivně testováno na vysoce výbušné TNT. Důkazy ukazují na malé zařízení dálkově odpálené telefonem. Západní konzuláty a velvyslanectví jsou oblíbeným terčem teroristů. Vyšetřovatelé se domnívají, že tohle všechno má charakteristické znaky teroristického útoku. Jeho cílem nebylo zabít, ale ohlásit světu, že výbuchy v nočních klubech na Bali jsou novou formou teroristické války proti Západu. Výpovědi očitých svědků ukazují, že kromě bomby u konzulátu Spojených států došlo ke dvěma explozím v Legian Street. K menší v noční Pedyho baru a k větší u klubu Sary. Vyšetřovací tým začíná pročesávat 28-hektarovou oblast výbuchu. Hledá důkazy, které by mohly vést k vrahům. Je to obrovský úkol. I ten nejnepatrnější kousek suti může vydat závažnou stopu. Mohlo by to trvat několik měsíců. A už po dvou týdnech je tu velká překážka. Místní činitelé jsou v těžké situaci. Jsou pod tlakem převážně hindských obyvatel Kuty, aby místo výbuchu uklidili. Tito místní hindové věří, že v oblasti straší duchové obětí výbuchu. Místní chtějí pořádat obřad očisty místa, aby osvobodili neklidné duše mrtvých. Ale to znamená naložit všechnu suť a hodit ji do moře. Úředníci sdělí australským a indonéským vyšetřovatelům, že jejich čas vypršel. Chtěli vyklidit ulici buldozery. Řekli nám, jestli chcete ještě nějaké vzorky, máte 2 hodiny. Vyklizením oblasti výbuchu se zničí velmi důležité důkazy. Pokud vyšetřovatelé buldozery nezarazí vrazy 200 nevinných rekreantů a balíců, nebudou možná nikdy dopadeni. Exploze rozbily balijské plážové letovisko Kuta. A forenzní práce se teď zastavila, protože hinští obyvatelé vyvíjejí nátlak na místní představitele, aby na místo výbuchu poslali buldozéry. Věří, že jedině odklízením trosek do moře lze osvobodit duše mrtvých. Ale to zničí důležité forenzní důkazy a mohlo by to vyšetřovatelům zabránit v tom, aby vrahy vůbec kdy chytili.
V zákulisí jednají indonéští i australští vyšetřovatelé, aby dostali víc času. Argumentují tím, že v sázce je největší průmysl Bali. Turismus. Chytit ty lidi je stejně důležité, jako uklidit místo činu, protože když je nechytíme, turisti se sem nevrátí. Po jednodenní diskuzi nakonec uzavřou dohodu. Vyšetřovatelé dostanou na prohledání místa ještě 2 týdny. Potom se buldozery vrátí. Je to obrovský úkol. Na 28 hektarech oblasti výbuchu jsou nasypány tuny suti. Tým má teď jen 14 dní na dokončení úkolu, který by si normálně vyžádal pár měsíců. Detektivové zatím vyslýchají stovky očitých svědků. Mnozí tvrdí, že viděli těsně před explozí parkovat u klubu Sary bílou dodávku Mitsubishi. Zaujalo je to, protože v jednosměrné Legian Street způsobila velkou dopravní zácpu. Tam, kde dodávka stála, je teď 60 cm hluboký kráter a je to epicentrum oblasti výbuchu. Vyšetřovatelům je jasné, že klub Sary zničila bomba v dodávce. Ale komu ten vůz patřil? Aby to zjistili, potřebují vyšetřovatelé najít zbytky samotné dodávky. Nebude to lehké, dodávku to při výbuchu rozmetalo na kousky. A exploze zničily na Legian Street 19 vozů a 32 motocyklů. Forenzní odborníci musí kousek po kousku prozkoumat tisíce pokroucených zbytků. Pak po 4 dnech hledání udělá jeden člen týmu pozoruhodný objev. Proti klubu Sary přes ulici je jednopatrová banka. Na její střeše najde 1,5 metru dlouhý kousek podvozku. Rozborem poškození při dopadu mohou experti určit, jak daleko od výbuchu ta část byla. Testy ukazují, že kus podvozku je z bílé dodávky. Vědci prohledávají každý centimetr a objevují něco vyraženého do kovu. Mohlo by to být výrobní číslo dodávky, velmi důležitá stopa k majiteli. Ale je to naprosto nečitelné. Teroristé číslo vypilovali, aby vůz nebylo možné vystupovat. První velký nález týmu končí zklamáním. Mysleli jsme si, jaký by to byl skvělý náskok, kdyby byli tak hloupí a nechali výrobní číslo na tom podvozku. Potom jsme si jen řekli, no, takže nebyli tak hloupí. A zase zpátky makat. Ale společný indonésko-australský tým se odmítl vzdát. Zkoušejí to jiným směrem. Když dokáží zjistit, z čeho byla bomba vyrobena, možná budou schopni vysledovat lidi, kteří nakoupili velké množství příslušných chemikálií. Zaměřují se na chemické otisky na místě činu. Ale je tady problém. Výbuchy poškodily hlavní přívod vody, takže veškeré zbytky chemikálií to spláchlo do kanálů a stok. Pak ještě hasiči skropili oblast z vysokotlakých hadic. Vyšetřovatelé nemohou najít žádnou stopu podezřelých chemikálií. Pak dostane jeden z týmu chytrý nápad. Kam se ještě můžeme podívat a hledat nějaké ty vzorky? Takže jeden z chlapů se chytře kouknul nahoru. Výbuch mohl odnést chemikálie 100 metrů z místa činu a nechat stopy vysoko nad zemí. Možná je to jejich jediná naděje najít stopu toho, z čeho byla bomba vyrobena. Tým se žene provést stěr listí na stromech, ukazatelích i na telefonních drátech v okruhu 60 metrů od exploze. Forenzní tým pečlivě testuje 100 vzorků. Analyzovali jsme co nejvíce vzorků, co nejrychleji a dostávali jsme negativní výsledky. Jede se naplno. Za pouhých 14 dní buldozery místo vyčistí a všechno odklidí do moře. Tým testoval přes 2000 vzorků. Pak se konečně jejich vytrvalost vyplatila.
List ze stromu v oblasti poskytne onu rozhodující stopu. Test je pozitivní na chlorečnandrasilný. To je komerčně dostupná chemikálie obsažená v průmyslových čistících prostředcích a je to klasická složka typické doma vyrobené teroristické bomby. Tým teď ví, co způsobilo výbuch, který zdemoloval klub Sary. Teroristé odpálili bombu z podomácku vyrobené výbušniny, uloženou v zadní části dodávky Mitsubishi L300. To je nadějná stopa. Detektivové týmu začínají sledovat stopu nákupů a dodávek velkých množství chlorečnanodraselného. Začal hon. Čas se krátí. Než se vrátí buldozery, potřebuje forenzní tým najít v oblasti výbuchu další důkazy. Zatím se jen hrabali na povrchu. Ještě musí zjistit, co se stalo v Pedyho baru, kde zemřelo 20 lidí. Očití svědkové hlásí, že tu došlo k menší samostatné explozi pár vteřin po výbuchu před klubem Sary. Forenzní tým pracuje ve dne v noci a prohledává horu sutin zničeného klubu. Vedoucí forenzní vědec David Royce něco spatřil. Do očí mi padl tenhle malý kousek měděného drátu, nebyl delší než 5 cm. Prostě na mě vyskočil, jako by to bylo ryzí zlato. Royce má dojem, že by to mohla být část bomby, kterou teroristé nastražili v Pedyho baru. Provede testy a najde stopy silné výbušniny TNT. Dojde k závěru, že je to kus odpalovacího vedení. Aby našel epicentrum výbuchu, vymyslí Royce geniální experiment. Sleduje stopu od míst nárazu výbuchu a vytvoří z provázků pavučinu. Tam, kde se provázky protnou, je přesné místo, kde bomba vybuchla. Je to metr nad zemí. To naznačuje zneklidňující možnost. V tomto stádiu jsme si začali myslet, že to mohl být sebevražedný atentátník. Na stropě přesně nad epicentrem výbuchu našel Royce chomáč lidské tkáně. Odebral sedu vzorků a provedl testy DNA. DNA všech vzorků patří jedné osobě. Tým také našel fragmenty látky kolem epicentra. Přesně se shodují s látkou na odpalovacím vedení. To je obrovský průlom v práci forenzního týmu. Vědí teď přesně, co zabilo 20 nevinných lidí v Pedyho baru. 23 hodin 7 minut. Sebevražedný atentátník vchází do Pedyho baru ve vestě vyplněné TNT. Když dojde na zaplněný taneční parket, odpálí rozbušku. Je to první sebevražedný bombový atentát v jihovýchodní Asii od války ve Vietnamu. Vyšetřovatelé teď přesně vědí, co způsobilo 3 exploze 12. října večer. Ale blíže k dopadení atentátníků tím nejsou. Detektivové nedokázali vysledovat žádné velké nákupy chlorečnanodraselného. A nejsou žádné další stopy k majiteli dodávky. Hon na atentátníky se zastavuje. Protože teroristé jsou stále na svobodě. Lidé v celé jihovýchodní Asii musí počítat s možností dalších útoků. Ale hlavní indonéský vyšetřovatel generál Imate Pastika odmítá připustit porážku. Žádný zločin není dokonalý. Museli nechat nějaké důkazy a můžeme je vystopovat. Byl jsem velký optimista. 6 dní před koncem lhůty dané vyšetřovatelům nařizuje Pastika svému týmu znovu prozkoumat 1,5 metrový kus podvozku z vybuchlé dodávky.
Teroristé zakryli stopy tím, že vypilovali výrobní číslo vozu. Ale generál doufá, že třeba přehlédli nějakou jinou stopu. Potom se pastýka, zbožný Hind, jde do chrámu pomodlit za nějaký objev. Během modliteb zvoní telefon. Je to jeden z jeho zástupců. Umíte si představit, jak tam sedí a modlí se a zazvoní mu mobil? Generále, kde jste? A on řekl, modlím se za úspěch vyšetřování. A já řekl, a tak to jste určitě udeřil na správnou strunu. Právě jsem našel číslo na sloupku podvozku. Když tým znovu prozkoumal ten kus podvozku z dodávky s bombou, našli k němu převazený 4 cm dlouhý kousek kovu. Když ho odstranili, objevili identifikační číslo vozu. Teroristé si k nákupu svého vozu vybrali špatnou zemi. Vypilovali dvě obvyklá výrobní čísla, ale zřejmě si neuvědomili, že komerční vozy mají v Indonésii třetí číslo vyražené na podvozku. Jeden z předchozích majitelů převazil na podvozek podpůrnou vzpěru, která číslo zakryla. Teroristé ani nevěděli, že tam je. To je překvapivý objev. Vyšetřovatelé pátrají v evidenci vozů. Rychle najdou všech 7 předchozích majitelů. Včetně toho, kdo ji koupil naposledy. Jmenuje se Amrozi. Policie už ho zná jako člena Džemá Islamia, teroristické sítě napojené na Al-Kaidu. Amrozi byl stále na adrese na ostrově Java, kde je vůz registrovaný. 5. listopadu 2002 ho indonéská policie zatkla. Amrozi se doznal a prozradil, co cítil, když se dozvěděl o úmrtích a devastaci, kterou bomby způsobily. Měl jsem velkou radost. Jak to mám popsat? Bylo to jako když jsem byl ještě svobodný a ucházel se o dívku a konečně se s ní setkal. Takové vzrušení to bylo, ale tohle bylo ještě lepší. Zanedlouho policie zatkla několik Amroziho spolupachatelů. Mezi nimi Samudru, organizátora spiknutí. Muži se doznali k chladnokrevné vraždě 202 nevinných lidí. Zatčení bylo vítězstvím společného vyšetřování, ale je třeba odpovědět na znepokojivé otázky. Věděli západní zpravodajské agentury, že hrozí velký útok Amroziho skupiny? A varovali vlády turisty na Bali, že jsou terčem teroristického útoku? Společné australsko-indonéské vyšetřování vedlo k zatčení několika balijských atentátníků. 34 teroristů Džemá Islamia soud shledal vinnými. 3 byli odsouzeni k smrti, ostatní dostali tresty odnětí svobody. Jejich doznání umožnilo vyšetřovacímu týmu složit chybějící místa skládanky. Ta odhaluje, co se vlastně ten večer stalo. Proč do ráje přišel teror a rekreanti i místní lidé se ocitli vteřiny před katastrofou. Prosinec 2001. Policie zmazila plán organizace Džemá Islamia na bombový útok na velvyslanectví Spojených států v Singapuru. Měsíc na to skupina změnila strategii útoků na západní ambasády. Teď její stoupenci chtějí útočit na měkké cíle, na bary a kluby navštěvované západními turisty. Osm měsíců poté na Bali hledá hlavní organizátor akcí Samudra cíle na Legian Street. Vybírá 2 noční podniky, kam chodí nejvíce turistů. Klub Sari a Pedyho bar. Šestého října, 6 dní před katastrofou. V
pronajatém domě v Denpasaru začínají teroristé Jema Islamia vyrábět bombu. Naplní vestu sebevražedného atentátníka kilogramem TNT a vyrobí zařízení určené pro konzulát Spojených států. Dvě hodiny před katastrofou. Teroristé naložili dodávku Mitsubishi. Teď obsahuje tunu směsi chlorečnanodraselného uloženou ve 12 přepravkách, propojených odpalovacím vedením. Tři minuty před katastrofou. 30 metrů od klubu Sary vystupují Ali a Ron z vozu. Minuta před katastrofou. První sebevražedný atentátník, mladý Indonézan známý jako Ferry, vchází do Pedyho baru. Když dojde k plnému tanečnímu parketu, odpálí rozbušku. Jen 15 vteřin poté druhý sebevražedný atentátník, 24-letý Arnasan, stiskne spínač bomby ve voze. O 40 vteřin později teroristé odpálí pomocí telefonu zařízení nastražené asi 3 hodiny předtím u konzulátu Spojených států. To oznámí světu, že bombové atentáty na Bali jsou útokem na Ameriku a její spojence. Australské turistky Melinda a Tracy měly štěstí a přežily. Ale doma v Pertu uvažují, jak mohla Melinda v bezvědomí uniknout z hořícího klubu Sary. Říkala jsem si, ale nehty mám v perfektním stavu. Na nohou nemám žádné popáleniny, ani tržné rány, nebo tak. Zajímalo mě, jak jsem se dostala ven. Pertem v Austrálii se šíří dotaz, kdo zachránil dívku v růžových šatech. Zpráva se dostane k 25-letému fotbalistovi Benovi Klahesimu. Vzpomene si, že pomáhal blondýně v bezvědomí přes zeď a uvědomí si, že to byla Melinda. Navštíví Melindu a řekne jí, jak to bylo. Setkání s Benem bylo jako setkání, víte, s nějakým svatým. Zachránil mi život. A je těžké popsat, víte, to, co cítíte, když potkáte někoho, kdo vám zachránil život. Mnoho dalších lidí vděčí za svůj život statečným činům dopravního náčelníka Aguse Bambenga. Jako muslim nemůže pochopit, jak mohli teroristé prohlašovat, že jednají ve jménu islámu. No, kdybych se jich měl na něco zeptat, asi bych u nich zaklepal na dveře a zeptal se jich, co by se stalo, kdyby se ukázalo, že ta uhořelá oběť je jejich žena. Nebo že ta uhořelá oběť je Amroziho matka, matka imáma Samudry, nebo Amroziho žena, či žena imáma Samudry, že je takhle spálená. Jak by jim bylo? Několik západních vlád, včetně australské, přiznává, že před těmi pumovými atentáty dostali zprávu, že se Jamaa Islamia v jeho východní Asii chystá zaútočit na lidi ze západu. Spojené státy a Austrálie varovali své turisty, aby byli při cestách po světě opatrní. Ale Australané, kteří ztratili své milované, chtějí vědět, proč je nikdo výslovně nevaroval před nebezpečím cesty do Indonésie. Vyšetřování australského senátu ukázalo, že vláda měla cestovatele varovat, že by se mohli stát terčem útoku. Třicet dní po pumovém atentátu vyšetřovatelé splnili svůj slib, že místo činu předají hinské komunitě. Mořské vlny přijaly duše mrtvých. Vyšetřování bombových atentátů na Bali urychlilo zpravodajské shromažďování dat o Jamaa Islamia odhadem o 3 roky. Spojené státy, Japonsko a Austrálie teď spolupracují, aby pomohli zemím jihovýchodní Asie monitorovat situaci a bojovat proti trvalé teroristické hrozbě v dané oblasti.
Na českém znění spolupracovali Filip Švarc, Petr Pospíchal, Jaroslava Brousková, Jiří Valšuba, Radana Hermanová, Olga Pavlová, Jan Neskusil, Hana Haladová, Martin Kot, Jiří Kvasnička. České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.